Sparta Pro! Sparta Pro! Sparta Pro! Sparta Pro! Yeah! Sparta Pro! Sparta Pro! Sparta Pro! Brno Kometa, to je koko, to je le kokota. Ty vole. Děkujem.
tři, dva, jedno, Spartianská krev! Koluje nám život! Pro vítězství uděláme! Co je v našich silách? Poproze se neznáme! Sparta věčná zůstane! Je ruda! Je železo! Je vítězo! Čím vadíme? Čí je to srdce? A proto, ať je Sparta! Ať je Sparta! Ať je Sparta! Co je do píči, ty vole?